najdem jistě? Jistě! Aby jsme tomu dali tak nějak pořádek, bratři! My musíme ujednotit tu naši vši svatou Husinskou! Je to neskutečný, nebo nesedí to. Pane, my bratři ze západní frakce to máme takto! No, bratře, ano. Tohle je toho boží a toto je jeho krev. Moje! A je to způsob naši bratři z východu. My to máme úplně jinak. Tohle je toho! A tohle je krev. Ne, no ne, ještě já tady, jo. Já zastupuji našeho šiky z Teplic a okolí. A nám je to úplně jedno, jaký to bude, jestli takový nebo makový. Hlavně, aby to bylo z Teplic. Počkej, bratře, z Teplic a okolí. Jako chceš, že si to budeme v kostele ještě ohřívat? No jistě. No jistě, to se mohl znát je taky boží. Nemáš mít, bratře! No víš, po nám kostele je strašného zima, tady se nám pěš toho mešního, studenýho, tak vás potom lidičky se po ručičky a nožičky a to je fakt. Ano! Jednou je Kristus pan studený, tak to bude studený! Ježiš! My budeme poštět. Myslím, že budeme hlasovat! Pádičko, otevřít! Hal!